už jsme si právě objednali mekáček, vezmeme se ho do auta, protože někdo strašně chvátá do Krkonoš. Tady holky už jedou v druhém autě. Tonička prej navařila, takže budeme mít celou tašku jenom pro nás s jídlem. To jsme velmi šťastní, že jo Toni? Kde je ta taška? No, máme navaří, no. A napečeno. My jedeme druhým autem a ukazuje nám to cca 3 hodinky příjezd, takže tam za chvilku budeme a vidíme se v Krkonoších, že jo? My jsme akorát dorazili na ubytování, jsme rozděleni do 3 pokojů. Ben a Sam jsou ubytovaný v té nové části. Tonička s Terkou jsou tady kousek ode mě na pokoji číslo 18 a já jsem na 23. Nejdřív si ukážeme koupelnu. To je docela hezká, taková jako menší. Menší koupelna, myslím si, že jakoby nic hroznýho a nic extra luxusního. A pak je tady ta druhá část, a to je, že jsem na 3 lůžkovém pokoji. A jestli přežiju první noc, tak přežiju všechny, jo? Ale koukejte, co mě tu čeká. Tady, když si lehnu, tak za první se dám do hlavy už teď. A podle mě ráno, jestli budu mít nějakou noční můru, anebo ráno, když vstanu, tak si dám rovnou do hlavy. Takže to bude fakt zajímavý spaní. Každopádně výhled je krásný. Ten máme takhle krásně do lesa. A my se teď teda jdeme převlíknout do tenisového a jdeme si na chvilku zahrát tenis. A potom půjdeme nejspíš do wellness, ale to ještě nevím, vymýšlíme tak jako nějak plán, aby jsme stihli všechno, takže teď jdeme hrát tenis. Bene, překážíš záběru. Já jsem hlavní hvězda. Tonička mi dělá křoví tamhle vzadu. Wow. Jak tam řvou to? Justin. Justin! Ahoj. Good. Tak nakonec místo wellness jsme si dali véču a bazén, protože tady někomu se po výkonném tenise nechtělo na bazén, do wellnessu, že mu prej moc vedro, víš, Bane? No, já jsem naopak si říkal, že přece se nepůjdeme válet do wellnessu. Přesně. Tak jsme místo toho radši šli do bazénu na nějakých půl hodiny, pak jsme si dali véču, ne, to jsme si dali Před. Jo, tak nejdřív byla véča a pak byl bazén a teď jsme si dali pivko. Já jsem si s Terkou dal 16, co tady vařejí svoje pivo Sněžka, mají to tady i na dodávce krásně. A teď jsme se rozhodli, že se jdeme tady kousek projít.
A to je všechno, co chci říct. A vlastně na naše ubytování, který se jmenuje Bouda Máma, tak jsme dorazili dneska, což je neděle. A z pondělí na úterý bychom chtěli jít na východ slunce na Sněžku. Prej teda je to teď taková hodně turistická atrakce, že je tam víc lidí než na Václaváku takhle ráno. Ale i tak to chceme vidět, protože jako má být krásný počasí a východ slunce na Sněžce si myslím, že musí být jako nádherný zážitek. Takže doufám, že nám to všechno vyjde. Pořídili jsme si čelovky a myslím si, že jsme pěkně vybavení, takže uvidíme, jak to zvládneme. Zítra se Semka chceme jít vykoupat. Kdo jde do toho se mnou? Možná. Šup. Benjo. Jdem! Voda si myslím, že má okolo nějakých 10 stupňů. Voda Kolik to má- já to změřím. 3 centimetry. 1 centimetr mezi nohama. Já to změřím. Má to přesně 11 stupňů. Tak to jsem zvědavej, no. Bude nám trošku zima, ale tak to zvládnu. Jo, tak je to fakt divný pocit. Ty krásný. Myslím, že Tak jo, máme tady další den a jak jsem říkal včera, už se nacházíme na stezce korunama stromů a je to medvědí stezka korunami stromů. Což teda znamená, že tady pode mnou by se měli někde ukrývat 2 medvědi, ale prej jsme tady v době, kdy většinou spí, takže buď jsou někde zalezlí a vidět je by bylo velký štěstí. Jak to? Když je půl 11, to už spěj? kluci mají normálně v tuto hodinu ráno. My už jsme si ráno byli i zaběhat, dali jsme si krásných 4 kilometry, něco takového. Pak po snídani jsme rovnou vyrazili sám. Ne, tamhle jsou. A chceme jít někde tamhle nahoru. A jo, tamhle medvěd. Tak jak jsme včera hráli poker, tak Toníčka prohrála a má za úkol se s někým vyfotit. A teď jde na to. Instagram asi nemá. Dobrý. Úkol splněn. Teď ještě druhou, když chceš veverku rozstřelit. Teď ještě Instagram. Dobrý. Placák. A přesně tamhle nahoru se teď chystáme. Která ze všech evropských stezek korunových stromů má nejdelší chodník? Chodník. Co Tadle. myslíte? Kde jsem nedával. Přesně. Švýcarsko. Ne, Tadle. Tohle nebude. Ze všech Evrop- já si myslím, že nějaká rakouská. Ne, tohle. švýcarská. Já věřím tady Jsme krkovi. ve Švýcarsku a tam byla celá Já si myslím, že nějaká rakouská. Stezka korunových stromů Krukonoše, tahle je říkám. nejdelší. No, 1500. ale ve Švýcarsku zase nebylo totiž takhle rovdu. A my se dělali jak debilové, že musíme jít někde. Hledatel. No to je sám, to hledatel. Řekneš do videa, co jsi dělala s rukou? Hodila placáka na bruslích.
A kdo za to může? No to, čo mě stírala. To může nějaký klacek nebo kamen, nebo tak něco. Komu si na bobek? Co lehný jezdí, to je jedno. Musí držet. Ale nemůže se dělat celý, aby to se omlouvám, že to drží. Kdybych měla párek rohlíku, tak ti ten rohlík taky ne. Takže akorát jsme se vrátili ze stezky Koronama stromů. Něco jsme i nakoupili, protože za pár hodin nás čeká výstup na Sněžku. A ano, správně, je to za pár hodin, protože vycházíme v 1 ráno, aby jsme stihli východ slunce nahoře na Sněžce. Takže vyrážíme v 1 ráno a teď jdeme akorát na oběd. Tak po obědě, po hodinu bowlingu a po 2 hodinách intenzivního tenisu, kdy nás Toníčka oba rozdrtila, tak se jdeme vykoupat do té 11 stupňové vody, co jsme si slíbili. Cože? Jo. Jsem zvědavý, jak teda za necelých 7 hodin dáme ten výšlep na Sněžku, protože už teď jsem vyřízený. Ale já si myslím, že to zvládne. Posílám, jak jsem říkal, když je běh. Posílám pozdrav? Ne, když je běh a je tam taková, posílám štafetu dál. Je, tak jedou spolu, tak já to nechci. Tak ahoj všichni. Ahoj všichni. Ahoj. Vítám vás tady u vlogu. Takže jak byste slyšeli, všechny jsem je porazila. A no, asi všechno, co bych tomu chtěla říct. Tady Davidova prdel. Jo, já předám další štafetu. Ježiši, spadnu, jo. A teď se nevidím. A já radši koukám pod nohy, protože si nechci zlomit druhou ruku. Já jsem tenis nehrála. Bowling jsem zvládla levou a skoro jsem ani nebyla poslední, takže předávám štafetu. Tak jo. A ahoj. Čau, frajer. Ty vole. Haha.
Tak jo, Čas 5 minut do výstupu. jo, 5 minut do 1 ráno, za 5 minut nám začíná 1 ráno a my vyrážíme na tu Sněžku. Dorazil i Žíra s Nikčou, takže ze 45 stupňů přesně do, kolik je teďkon? 15? Bez spánku, Bez s prací, spánku. tak jdeme. Tak jdem. My jsme teda vůbec taky nespali a na to, že jsme chtěli mít pohodový den, tak jak jste mohli vidět, tak jsme si moc neodpočinuli, ať už bowling nebo tenis a další. Každopádně už vycházíme od našeho ubytování a měli bychom tam být za 3 hodinky. Takže doufám, že nám vyjde nahoře počasí a že to bude krásný východ slunce. Ukotník je. Četa. Tak jdeme. Výbavo. Tak jo, máme už za sebou nějaký 4 kilometry. Tybo já nevidím. Jak se jmenuje tady ta chata? Něco z hodně Sedlo? Prostě jsme v nějaký mezichatě mezi Polskem a Českem. Bude to mít hodně Máme. esek a zetek. Máme za sebou 4,85 km a 568 převýšení, takže nám chybí ještě nějakých 200, přes 200 metrů převýšení. A zase je tu Ečko. A je 3 ráno, takže za chvilku jsme nahoře, uvidíme krásný východ slunce. Všichni jsme nadšený. Hodně nadšený. Všichni jsme plný energie. Teď si dáváme takový menší prostě relax tady na menší boudě, protože nám byla trošku zima. A za chvilku pokračujeme nahoru. Budeme nahoře lidi. Jsme nahoru. Máme to za sebou, krásný 3 hodinky, 6 kilometrů, jsme ve výšce 1600 metrů a vystoupili jsme 771 metrů do výšky. Takže já si myslím, že se nám to povedlo krásně. Vidíš? Je to zajímavý. První výšla v životě takovýhle. A poslední? Za mě ne. Ale předtím po 3 hodinové cestě autem bez To spánku, chápu, no. tak je to trošku náročné. Jste to měli náročný ještě cestu předtím, Aha. ale teď už si jdem užít ten krásný východ slunce a Lidí tu je dost. je tu dost lidí, no. Začínáme hodně. No a pak ještě 6 kráků dolů. To by bylo nepříjemnější. No ty jo, nevím, jestli se jde jako dolů hůř. Mně přijde, že se dolů půjde trošku blbě, protože musíš furt brzdit. Právě. Kolena budou trpět. Ale je to tvoje. Hezky. Jdem se najíst. Ostatní jsou někde za náma. My si jdem dát To je svačinku, poslední dech. čaj. A vy si můžete užít ty krásné záběry východu slunce, protože Dneska máme fakt krásně, včera tady bylo zataženo. jo, včera jsme koukali, Nikča našla video, že tady byla totální mlha a nebylo vidět nic, ale teď, když už se rozhlížíme, tak Víme, že to bude už dobrý. ty barvy vypadají a napovídají tomu, že to bude krásný. Let's go, tak si to užijte. Budeme o stupeň víc. Sír. Nastýlí záda. Zmrzlý jak sobolí hovna. Vsadil bych si litr.
Tak jsme se konečně dočkali. Dlouhý to čekání, tyjo. Nechtěl jsem mu ven. Já jsem říkal, že vyjde v 5. Nevím, kdo tak hnal. Proto jsi vycházel v 1 ráno. Nevím, kdo tak hnal, ale mohli jsme fakt vyjít ve 2. Terka zmrzlá, Tonička ještě víc. Kusí taky. A Žíra s Nikčou zmrzlí tamhle. Zmrzlí jsme jak sobolí hovno. No a už zase zalejzá. Tak já si myslím, že nám to vyšlo úplně krásně. Za mnou už je to nádherný sluníčko a my už se ženeme pomalu zpátky dolů na snídani. Máme nějakých 5 hodin ráno. Dolů si myslím si, že tak přes 2 hodiny nám to trvat bude. Dáme si snídani a dáme nějaký odpočinek. Já se teda budu muset asi rozpéct v sauně. Doufám, že už je vyhřátá. Ale za tohle to určitě stálo. Neskutečný a nádherný výhled. Určitě bych z toho udělal tradici, tyjo, protože je to fakt nádherný moment, kdy prostě po tom náročném výstupu nahoru najednou se ukáže to, kvůli čemu jste sem šli. Takže určitě doporučuji, i když tu bylo trošku víc lidí, myslím si, že tak okolo 50 lidí tady bylo, tak se to stejně tak jako rozprostře a všichni se navzájem respektujou a bylo to hodně klidný. Takže žádný šrumec tady nebyl. Viděl jsem i spoustu videí, že tady prostě jsou obrovské fronty, takže za mě to tady je úplně v pořádku. Samozřejmě chápu, že pak třeba odpoledne a o víkendech a tak je to jiný, ale za mě to nádherný. Úterý ráno, úplně top. Posuďte sami. To sluníčko se nám ukázalo na chvilku, tyjo. Teď už se zhátlo, přežás. Fouká, ale výhledy jsou krásné. Holky už jsou někde tamhle dole. Jo, tadyhle Nikča. Nikča čeká. Niky? Čus. Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know's out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling on FOMO. Babe, I don't even care if we stay home. Put our to-do. Jsme v cíli. Dolů nám to trvalo jenom 2 hodinky, takže o hodinu kratší než nahoru. Dali jsme i méně pauzy, ale šli jsme jako na pohodičku. Bolej nás pěkně nožičky, takže si jdeme dát obídek. Jdeme si odpočinout. Ještě snídaní. No jo, počkej, teď jo. Ty kráso, a jo, ono je 7 teprve. No dobrý, no tak je 7, takže si jdeme dát snídaní, plně to ani ještě není otevřená, ne? No, Ještě půl hodiny musíme počkat, než bude otevřená snídaně. Pak si dáme snídaní, pak se chceme vyhřát v sauně, nějaký odpočinek a pak jdem zase na náš milovaný tenis. Do postele. Jak se vám šlo? super. Jo? Paráda. On ice, we crank the AC to 79 and make a little island right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a 5th of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. You don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Takže tady máme poslední den s holkama, protože je středa a holky dneska odjíždějí.
nás zradí pěkně, že jo? Nevíme, co tady budeme dělat, protože sám žije přes noc, takže asi budeme muset se přizpůsobit Sabovi. Ale teď ještě jdeme na bobovou dráhu, protože někdo bez toho nemohl odjet. Tak jsem zvědavý, no. Jestli vyletím z dráhy, tak mě tam když tak někde seberte, jo. Budu chodit s Terkou, takhle budeme mít oba dlahu. A jsem chtěl, aby jí to nebylo líto. Jsi hodný. Tedy, kde máš brýle? Tady ten idiot mě včera rozbil, moje oblíbený. Někdo si prostě do prostřed pokoje dal kufr Mýho pokoje, až to můžu dát kapci. a já jsem zakopl kolečko kufru a tak trošku jsem spadnul na Terky brýle, no. Takže má to takový, poskládej si sám, ale nedostal k tomu návod, takže už nemá brýle. Tak už frčíme nahoru. Podle mě to bude rychlý, snad mi neuletí kšiltovka, dal jsem si radši dozadu, tak uvidíme, jestli tady pak budeme mezi bobovou dráhou hledat kšiltovku. Nevím, jestli je to vidět, ale za mnou už jedou holky, přede mnou je Ben a za chvilku frčíme dolů. Máme krásný počasí, přes noc byla pěkná bouřka, my jsme byli z hůru do 3 do rána a pěkně se blízkalo, ale teď už máme krásný počasí, takže to vyšlo perfektně a frčíme nahoru. Till the sun's up Monday. We'll tell our phones, do not disturb. I got my straw hat, babe. And you can finally pull the tags on your Tommy Bahama shirt. Blue crush up on the 85-inch sound machine. When we wanna hear the ocean, I think everything we need is right here. And there ain't a palm tree in sight, but there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a swimsuit is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. Oh, this view of you, it's got everything I need. Yeah, the rooms, they're cheap. And if we don't wanna, we don't ever, ever, ever have to. Teď už po obědě jenom krásně odpočíváme a počasí teda je neskutečný dneska. Před chvilkou pršelo, ale teď, jak se rozjasnilo, to modrý nebe a to sluníčko jak hřeje, tak je krásný. Tady máme dole pokoj, já jsem si tu sednul na krásné místo na parapetu. A holky už se s náma pomalu loučí. Beno, proč se schováváš za tu zeď? Už jedete domů? Yes, jo. Jim se nechce. Už nás serou. Ale koukejte na tu krásu. Tady bych mohl sedět celý den. Sam měl ten nejlepší nápad, nevím, jestli nespí. Ne, nespí, ale měl ten nejlepší nápad a to je to, že si z domova vzal rozpávací židli a včera večer se jel někam podívat a jenom si to tam rozložil a prostě se kochal, což je ten nejlepší nápad, co mohl vymyslet, takže... Příště si každý berem židli a půjdeme si někam sednout. A tam...
Tak jak jste mohli vidět, po tom, co holky odjeli, tak jsme si s Benem šli ještě zahrát pořádně tenis. Teď to teda bylo intenzivní. A zahráli jsme si pěkně. Doufám, že i ty záběry se povedly pěkně natočit. Teď už si jdem dát sprchu a dáme si večeři. A asi si půjdeme odpočinout na chvilku do wellness, aby jsme taky trošku to tělo zregenerovali.